Mezi nejznámější meteorické roje patří zcela určitě Perseidy. Jsou pozorovatelné již od 17. července až do 24. srpna. Nejvíce je jich na obloze vidět v době jejich maxima, které letos vychází na 12. srpna ve 20 hodin našeho času. Pro jejich pozorování bude tedy nejvhodnější noc ze soboty na neděli, tedy z 12. na 13. srpna. Určitě doporučuji pozorovat i noc předtím, kdyby tu následující noc bylo zataženo. Letos nám to krásně vyšlo na víkend. Tmavou oblohu nám bude trochu rušit měsíc, který vychází ve 10:45 a bude osvětlen ještě ze 73%. Název meteorického roje Perseid je odvozen od místa souhvězdí Persea, z něhož meteory vlivem perspektivy zdánlivě vylétají. Do atmosféry vlétají z jednoho směru, proto se nám zdá, jako by jejich dráha vycházela z jediného bodu na obloze, kterému se říká radiant. Souhvězdí Persea se nachází na severovýchodě a během noci bude postupně stoupat stále výše. Udává se, že nejvíce by jich mělo být vidět od půlnoci do svítání. Ale pozorovat je můžete již od setmění, přibližně od 10 hodin. Už se nám stalo, že jsme jich do půlnoci viděli víc než po ní. Přestože jakoby vylétají ze souhvězdí Persea, jsou pozorovatelné po celé obloze, takže nevadí, pokud nemáte výhled tím správným směrem. Pro pozorování nejlepší leže na zemi nebo na lehátku na tmavém místě, kde vás neruší světlo a kde je co nejméně světelného znečištění. Přes lampy v Praze toho bohužel asi moc neuvidíte. Stačí vám pouze vaše oči, žádná další výbava pro pozorování není potřeba. Padající hvězdy zazáří natolik, že je bez problému uvidíte a určitě si je s ničím nespletete. A když už padající hvězdu uvidíte, tak si nezapomeňte něco přát. Ještě si ukážeme, jak bude vypadat obloha v noci z 12. na 13. Řekněme od 9 hodin. Skočilo. A trošku si to rychlíme. Tady nám vyšel měsíc. A radiance nám posouvá stále výše. Hvězdí Perseus také. Tak si to stáhneme. Nám vyšla i Venuše a už nám vyšlo i Slunce.